Ahoj děti, dnes nás čeká strana 56, je nadepsaná F1 a začneme prvním cvičením. Tak prosím, přečtěte si zadání, chvilku počkám. Přečetli jste. Počítej, můžeš použít dopočítadlo. Počítat, aha, to je ta typologie příkladu, kdy budete... Vyvozovat nové příklady. Ale dělali jsme to už několikrát: tohle vyvozování příkladů, kde si musíte. Tady dopočítat nejdříve do deseti a potom do toho daného čísla. Takže nám zbývá ještě šest příkladů na 4, plus, 3, plus, 2. Plus. Dobře, já si myslím, že dopočítadlo můžete použít a nemusíte, ale v každém případě to již zvládnete zcela sami. Prosím, vyřešte a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, takže jak jste to dělali? 4 a kolik chybí do 11 a stavili jste se na desíce. Takže 4 a do 10 chybí 6 a do 11 ještě 1. No a teď jste to dali dohromady. 4 a kolik chybí do 11 a 7. Takže 4 plus 7 rovná se 11. Takhle jste postupně objevovali ty příklady, takže teď jsme si zkontrolovali první příklad a dál 4 a máme se dostat až na 12. Přes desítku 4 plus 6 plus 2, takže 4 plus 8 rovná se 12. Další příklad, 3 plus 7 plus 1 rovná se 11, dohromady sečteno, 3 plus 8 rovná se 11, objevili jste taky tady tenhle ten příklad, výborně, 3 plus 7 plus 2 rovná se 12, takže 3 plus 9 rovná se 12. A poslední sloupeček. 2 plus 8 plus 1 rovná se 11. 2 plus 9 rovná se 11. A poslední příklad. 4 plus 6 plus 3 rovná se 13. 4 plus 9 rovná se 13. Takže objeveno posledních 6 příkladů sčítání do 20 přes desítku. Máme hotovo. Výborně. Gratuluji a pojďme do další cvičení.